Koncem března se v zasněženém Brně konal mezinárodní veletrh elektroniky a elektrotechniky Amper. Právě zde Amper obhájil svůj statut největšího elektrotechnického veletrhu v České republice. Dámy a pánové, vzácní hosté, vážní vystavatelé. Jsem rád, že zde můžu opět zahájit principiálně veletrh Amper a s ním soutěž Zlatý Amper. Mezinárodní aspekt veletrhu zdůraznila vysoká účast zahraničních vystavovatelů a návštěvníků. Tuto unikátní přehlídku žhavých novinek a aktuálních trendů v oboru si nenechali ujít 10 000 návštěvníků. V rámci slavnostního gala večera byly předány také prestižní ceny Zlatý Amper. A pan profesor předá Zlatý Amper exponátu kompaktní monitor fáze MEC 70. Vystavovatelem je Mega měřící energetické aparáty akciová společnost. Společnost Mega, měřící energetické aparáty AS, je významným dodavatelem měřících přístrojů pro energetiku. Od svého vzniku v roce 1999 společnost vyvíjí a vyrábí měřící přístroje pro měření na distribučních sítích a lokálních distribučních soustavách. Takže Mega měřící energetická společnost je akciová společnost inženýrů a techniků působící v České republice. Vyrábíme, vyvíjíme a dodáváme měřící zařízení a indikátory pro distribuční společnosti energetické. To je pro společnosti, které se zabývají transportem a spalivou dodávkou elektrické energie. Ocenění Zlatý Amper, které jsme získali letos, je pro nás významné, je z oblasti, kde už dlouhodobě, dá se říct, téměř 15 let působíme. Je to určitým vyvrcholením naše snahy, ale i našich zkušeností a především dobré spolupráce s uživateli. Bez této spolupráce není možné, abychom naše produkty dobře připravili. Prestižní cenu Zlatý Amper dostala firma Mega za kompaktní monitor fáze MEC 70 pro měření napětí, proudu, výkonu a energii jedné fáze. Zlatý Amper jsme získali za kompaktní monitor fáze MEC 70, který je určen k měření napětí, proudu a výkonu jedné fáze NN vedení. Jeho hlavní výhodou je rychlá instalace do existujících skříní bez přerušení provozu. Při porovnání s ostatními přístroji trvá instalace v řádech desítek minut, zatímco u ostatních přístrojů je to v řádech desítek hodin. Kompaktní monitor MEC 70 je určen pro distribuční společnosti, které se díky měření a dálkové komunikaci zjistí informace o napětí a zkrátí se tím doba opravy. Samozřejmostí je také vlastnictví řady certifikátů. Naše společnost si nechává přístroje testovat a za tím účelem jsou vydány certifikáty, které osvědčují jednak bezpečnost našich měřicích přístrojů, jednak odolnost proti rušení a dále jsou vydávány kalibrační listy, které osvědčují, jakým způsobem jsou naše přístroje přesné. Dále máme řadu dalších certifikátů, které jsou vydávány na základě požadavků norem. Gratulujeme společnosti Mega, měřící energetické aparáty AS, k zisku Zlatého Amperu 2013 a k úspěšné prezentaci na veletrhu.